Přátelé, já vás zdravím. Tak, bude video s pořadovým číslem 1000 za chvíli, jo. Už teďka myslím, že to video, co natáčím teďka, tak bude mít 991 číslo, takže za chvilku je 1000. A já jsem se rozhodl, že udělám něco pro vás, pokud se teda zapojíte do hlasování. A jako televize dělali, nebo ještě si to nějaký televize dělají, protože televizi je dneska hrozně moc, film na přání, jo. Tak já bych mohl říct, že udělám video na přání, ale ono video je vlastně film. Takže já udělám taky film na přání, jo. A když bude ta tisícovka, tak samozřejmě nebudu natáčet někde, já nevím, na Poříčí, kde má Polrejch restauraci, protože to jako vím, že bych si moc nepochutnal, ale opravdu chci natočit video. Vytipoval jsem dvě místa, jo. A právě, abych to nevybíral sám, tak jedno z těch míst, který bude mít víc hlasů, tak navštívím, jo. Vytipoval jsem opravdu to nejlepší, jako přemýšlel jsem o tom dlouho. Ale nejlepší dvě hospody prostě. Jedna z nich je ve Všerubech na severním Plzeňsku, u Nimrodů, jo, a potom strašně dobře vařej u Sapíků. Takže to je kousek za Prahou, Klokočna, jo, jmenuje se to Klokočna. No ještě mě mrzí, že jsem to nestihl ve svých 50 letech, no, to by bylo ještě takový 1000 videí, 50 let, no už je mi 51, no. Ale tam ještě není tak hrozný. Takže budu rád, když mi řeknete, já třeba udělám takhle, hele, kdo bude chtít všeruby, ať dá like na tohle video, jo, a nemusí to ani psát. A kdo bude chtít klokočnou u sapíka, tak ať to napíše do komentáře. Ale jinak samozřejmě, když tam někdo to nevolajkuje a napíše tam všeruby, jo, že chce u Nimrodu, hospodu, tak já to započítám samozřejmě, jo, ten komentář, ale říkám, všeruby nekomentujte, lajkujte video, jo, já si to spočítám. A respektive ten automat to spočítá, že jo. A kdo budete chtít sapíka, napište u sapíka do komentu. Takže tak. Nebo můžete klidně i dát like, i napsat komentář, pokud tomu chcete dát jako dva hlasy. Já nejsem proti tomu, protože já stejně nemám nějak šanci to poznat, jo, já nepoznám, kdo mi dává lajky. Takže i takhle můžete ten jeden podnik zvýhodnit a mě to vůbec nevadí. Já mám radost z toho, že vám na nějakém podniku záleží a že klidně mu dáte dva hlasy, to je mi úplně jedno, já je započítám. Mě by trochu vadilo, kdyby nikdo prostě neměl o nic zájem, ale to snad nestane, protože už mám přes 500 odběratelů, tak myslím, že nějaký hlasování tam snad proběhne. No a budu se těšit a který podnik vyhraje, tam se natočí video s pořadovým číslem 1000. Tak se mějte krásně, lidi. Čau.